Je 18. října, středa. Vypravili jsme se s Márou na jedny z posledních hřibovitých hub dneska. Tak snad se něco poštěstí, protože zatím to tak vůbec nevypadá. Ale jsou už 4.
Hřib klouzek strakoš. Tady je vidět, jak to tahá ven zvěř. Jak to mají odkousaný. Někde jsou i hlavičky občas vidět. Sežerou hlavu, nožičku nechají. To je pohádka prostě. To nemá chybu. No a u Máry úplně to samý. Tak jo, všude jsou. Všude. To si děláš prdel. Jak pěkně roste ze stromu. Přátelé, tohle jsem nezažil tak 4-5 let. Takovýhle kotle. Mára to tady má úplně to samý. Hele, to je úplně všude. Podívej se tu tamhle dozadu. Masakr, masakr. Tohle jsem opravdu hodně dlouho aký nezažil. Hřib, klouzek, strakoš. Ty velký nebere. Jenom takový ty prťavoučký. Takhle, když to roste. To je paráda. Tada. Tady jsou občas červavý. Takže tady jich je 200, nevím. Jdeme do nich. To ne, prostě. Tady je pěkný podborovník. Hřib hnědý. Všechno strakáčci krásný. O bože. Dnešní den zdá se býti velice vydařený. Hřib, klouzek, strakoš v absolutní převaze. Nemůžeme se dostat k autu. Jsou jich prostě tisíce. A tady dobrůdky podzimní. Lakovka, křemenáč krvavej. Liška, jak se jmenuje? Nálevkovitá. Krásná. Kováři. Hřib hnědý. Hřib hnědej. To je paráda.